já jsem ti chtěl tímhle videem jenom říct, že prostě ten včerejšek mě strašně moc mrzí. Byl to špatný pro mě den. Myslím, že jsem si to posral asi sám tím, že jsem na to nešel. Nevěděl jsem, jestli to seš ty, prostě. Tady jsem tam šel se podívat, už tam nebyla, já prostě byl strašně zklamaný. Nevěděl jsem, co mám dělat, volal jsem Lukášovi, ten mi to nebral. Pak jsem nakonec povedl nějakých cizích lidí. Nějakého Petra Penzeša, ani nevím, kdo to je. Mrzí mě to všechno a hlavně to, že jsem tě jako viděl ve stavu s tím Krištofem, to mě trošičku zabolilo, protože jsem si to říkal už předtím od začátku, když jsem na něj žádlel, tak jsem si prostě říkal, že prostě vy dva prostě k sobě patříte. Prostě spolu budete a prostě věděl jsem, že on je hezčí než já a že prostě s ním se prostě srovnávat nemůžu. Prostě došlo mi to. Nechci prostě, aby si myslela, že kvůli tobě prostě budu nějak prostě já nevím, abych to řekl. Prostě po tomhle videu končím se vším. Myslím, že oba dva známe důvod. Nechci s tebou se nějak hádat nebo ti nadávat. Tohle jsem vytvořil hlavně proto, aby jsem ti řekl, že mi opravdu na tobě záleželo. Pořád mi na tobě záleží a udělal bych pro tebe cokoliv. Jo, ty konci se chce zmlátit lukem toho tvýho Krištofa, já s tím prostě nic neudělám, že jo. Já mu říkám, to nedělá, že on prostě je tvrdohlavý jako já. A prostě já už to prostě nezvládám. Já už jsem prostě zrovna prdeli. Já prostě po tomhle videu chci skončit. Vím, že tě by to asi nezajímá, ale doufám, že si to aspoň poslechneš celý. Myslím si, že kvůli jedný hádce to bylo trošičku smutný, že jsme se rozešli kvůli jedný hádce a asi spíš myslím, že to bylo hlavně kvůli tomu, že jsi mě viděla se, jaký jsem hnus. A prostě Krištof je daleko hezčí než já. Bylo to prostě úplně jiný směr. Budu že trošku byla sama, jsem nachcípaný, že jsem nastal 4 hodiny v triku. Mrzí mě strašně moc, že prostě jsem prostě do toho přišel kvůli takový kravině. Strašně mě to sere, budu si očítat asi pořád. Prostě pořád se s tím nedokážu nějak smířit, že prostě už tě nemám. Strašně mě to mrzí všechno. Zklamal jsem tě, já to vím. A strašně mě to mrzí a kdybych mohl to udělat pro to, aby jsem to napravil, udělal bych to, tomu věř. Udělal bych cokoliv pro to, aby si byla šťastná. Ale jak vidím, jak jsi šťastná s tím Krištofem a já vám to ukázat nechci. Takže jsem ti jenom chtěl říct, že tě miluju a že jsem rád, že jsi aspoň šťastná, když už ne se mnou.